Omg, čau lidi, zdravo, StronogTrollsCZ a vás vítám u tohoto vlogu a jsem tu společně s... Hej! Lol. Čest! Tady! Adis vlog. No jo, už nejsme ani na YouTube. Už jsme zvali to kanál, takže málo kdy budu točit s ním. Víte, s čím se přišel Daniel? S tím letím. No nebyl řeben prostě. A Sakia, je tady někdo. Tereza vypal. Jdi prosím tě pryč. Bude stícha. Jdi prosím tě pryč. Tereza. Plasím, plasím. Nechám ti zahrát dresing v tělejku. Ne, Danek stáhne dresing osmičku. To neexistuje. Tak šestku. Já si koupím dresing čtyřku. Co? Já si koupím čtyřku, která vychází. Daniel Kravík seče. Hej, tady na... jsme našli venku. Diamant. No, ale zničím. More. Tady zadí pryč, prosím tě. Ne. Nesnaším se, kdy. Jsem fakt otravuje. Jo, šou, nesnaší. Ještě víc. A tebe už je. Ať se začne natáčet. No tak jsme zpátky. Zabil bracho. Terka říkala, že bude potichu, no tak uvidíme. Okamžitě přestaň. A tak. Já tě vidím. Jak říká Ektor. Druhou. Chytnou a loky pekna. No je taky trapak. A nezvíš to. Hej, to je úplně celá republika. Vím, že mám se skvěle. Druhou. My si možná uděláme takový channel, kde budeme točit možná spolu. Někdy to bude u něj, někdy u mě. No my spíše to bude u něj. Tereza byl si zabiru. Jdi dolů. Jako už tě přestaň dělat to fakt štěnu, uděláš fakt štěvle a vymažu tě vzad. Ty čo? A musím ale štěňátko. To je debil ty vole. Protože tohle je všechno z dnešního vlogu a prozatím. Čau.